V sobotu 27. května 2023 patřil areál u městské sportovní haly technickým službám Havířov. Byla tady stanoviště jednotlivých služeb podniků, útulek Max, doprava a komunikace, kanalizace, odpadové hospodářství a elektro a veřejná zeleň. Na jednotlivých stanovištích byly k prohlídce stroje a zařízení, která službu zajišťují, případně provádějí. Návštěvníci, zejména ti nejmenší, si velice ochotně vše vyzkoušeli. Vyzkoušeli si také postarat chodníkové dlaždice či prolézat velkým potrubím. Pokud si nepřišli na své tady, čekala na ně skákadla a další podobné radovánky. Ti starší si mohli vyrobit šlapáním na kole zase vlastní opravdu našláplý drink. Pro všechny bylo zábavy i občerstvení dostatek. Nechyběl ani pohled na areál pěkně z výšky. Na pódiu se představila mladá havířovská kapela The Strings a spolu s ní i její zakladatelka Iveta Kočí-Palkovská. Kulturní vystoupení bylo příjemným zpestřením odpoledne plného techniky, zábavy a pohody.